čerte, tady jsou hodné děti. Rok se s rokem sešel a Mikuláš s čertem v Heřmanově vyrazili na svou pravidelnou pouť za zlobivými i hodnými dětmi. Před sebou měli dlouhou cestu. Čekalo je roznést téměř 80 balíčků a to bývá pěkná fuška. V Heřmanově a spádových obcích dostávají balíček od obce všechny děti do 15 let, a to až do domu a s plnou parádou. Hodný Mikuláš a strašidelný, ale spravedlivý čert osobně vyspovídají každého. Taky čerte, ahoj. Ahoj. A zase za rok. Velká logistická operace vyžaduje perfektní místní znalost a samozřejmě moderní dopravní prostředky. Bez nich by to bylo takřka nemožné stihnout, a tak jedno auto vozí balíčky a druhé Mikuláše s čertem. Letos začínala tahle sehraná parta ve Fojtovicích pěkně z kopce dolů. Už dneska byli čerti ve škole, viď? Už ho pomalovali, prostě ho označili. Já to vidím. My si to všechno předáváme. Prší, jen celé, kam koníčci pojedeme na luka, až kukačka zakůká. Básniček bylo nepočítaně. Sněhuláka u školky děti postavili, smutno mu však bylo, tak ho pobavili. Sněhulačku ukoleli vedle něj, potom bylo sněhuláků spolu, hej. Někde se musel Mikuláš spokojit jen s nedůvěřivými pohledy. Jinde i slzička ukápla, když v dálce zarachotil čertův řetěz. Všechny děti do jednoho, ale přesvědčivě slibovali, že pokud nějaké prohřešky byly, už se jich více nedopustí. Počasí tentokrát přálo, silnice byly sjízdné a teplota tak akorát. Kde se děti nepodařilo zastihnout doma, převzali balíčky příbuzní, případně budou předány v následujících dnech. Takových domácností je ale jen zlomek, neboť rodiče si již na tuto tradici zvykli a rádi této možnosti využívají.